Satanová, grafička, grafická designérka, fotografka, zakladatelka grafického studia Red Green Blue, má spoustu zkušeností s vytvářením vizuálu pro neziskové organizace, univerzity, nakladatelství. Tak já doufám, že vás dnešní přednáška zaujíme, že vás bude bavit, takže to téma využijete i v nějaké další praxi. Já se omlouvám teda o tom zpoždění a přijedíme rovnou k činu, co jsem si pro vás dneska připravila. Takže ještě jednou jmenuji se Jana Štěpánová a už přes 10 let pracuju pro neziskovky a nekomerční sektor. Tím mám na mysli třeba státní správu, právě univerzity a tak podobně. Navrhuju jim bloga, píšu k ním manuály, zpracovávám jim kampaně, to ku podivu jde i pro neziskovky, ale samozřejmě zpracovávám i takový drobný tiskoviny, kontrolacení pochy a taky sázím knížky, nebo jiné. Ten příběh o tom, jak jsem se jednou napadla a šla jsem vás krávy, jste si asi přišli na otázce, takže tím vás nebudu zdržovat. Dneska si s váma tady zahraju pár her, když si teda budete ochotní. A přiblížím vám při tom, co to vlastně znamená corporate identity. A proč je hlavně okolo toho takový kolotoč. Proč to dneska vlastně každý chce a nedokáže se bez toho obejít. A bez toho si připadá, jako kdyby šel do divadla ve sukně, teda když je dáma. Teda tím myslím, jako, že půjde v tom šokáčí filmu. Dneska totiž nestačí... Dneska totiž nestačí mít navržený web, mít smartphone a mít logo, když chcete prodávat svoje výrobky nebo eventuálně se tím i živit. Dneska totiž musíte mít jednotný vizuální styl. Takže co to vlastně je? Corporate identity. Má někdo tušení? Tak tento pojem vznikl v 50. letech, kdy se začal dramaticky rozvíjet trh. Marketing se řídí teda tržními vztahy. V jeho centru stojí lidské potřeby. Jeho cílem je trh. To jsou takové ty poučky. A corporate identity je vlastně identita firmy. Ale nyní nejedná se jenom o identitu firmy jako vizuální, ale jedná se o identitu, v současné době se jedná o identitu firmy úplně komplexní. To znamená, jak se chová k zákazníkům, jak se chová k veřejnosti, jak se chová ke svým zaměstnancům a tak, jakoby společenská odpovědnost. Tak v 50. letech to vlastně nějak začalo. A začalo to tím, že corporate identity pohltila komplexně spotřební zboží. V 60. letech se k tomu přidalo průmyslové zboží. V 70. letech vidíte, že corporate identity zasáhla i neziskovky, potom čtvrtý sektor a v 90. letech pohltila prakticky celou společnost. Vznikl totiž takzvaný relační marketing, který se zabývá marketingem vztahů. A ten vlastně změnil komplexní marketingový pohled na celou společnost a na lidský život. Obsahem corporate identity je nejenom logo a manuál teda. Je to corporate kultura, corporate image a corporate design. Corporate kultura, to je chování k zákazníkům, způsob jednání, společenská odpovědnost firmy, jak jsem už o tom mluvila. Například některé firmy mají ekologický program, jiné sponzorují kulturní aktivity. Corporate image, to je marketingová strategie, která se zabývá povědomostí o značce. Sem patří například brand awareness, ale taky brand loyalty. Brand awareness je právě uvědomost o značce, co si na to ukážeme v přímo práci, a brand loyalty je věrnost značce. To znamená, že když znáte značku
a souhlasíte, jako vy máte rádi produkty té značky, nebo myšlenky té značky, tak se tomu rádi vracíte. Vlastně dá se to přirovnat k něčemu, co tady fungovalo, no dejme tomu i třeba za první republiky. Teď už si myslím, že asi ne. Protože vlastně i za první republiky jste dokázali, nebo možná se poznali třeba s někoho, kdo skutečně vyráběl něco, mohli jste si k němu vytvořit osobní vztah, díky tomu jste se mohli jakoby víc navázat na tu značku a díky tomu jste se mohli stát i hrdými zákazníky. Dneska se hrdými zákazníky stanete velice snadno, přidáte důležitě a odpíšete se registraci. Corporate design, do corporate design, a o tom budeme dneska mluvit hodně, patří právě logo, manuál toho loga a všechny možné tiskoviny, které s tím souvisejí, s tou společností nebo s tou organizací, ale taky tam patří barvy, korporátní, za korporáci se třeba zamějte právě společnost nebo klidně i organizaci, nejedná se skutečně jenom o nadnárodní společnosti, o nadnárodní korporáci. Co je cílem corporate identity? Je to jedinečnost a zapamatovatelnost. Každá ta značka, když vlastně se začne zabývat, nebo každá ta společnost se začne zabývat sama sebou a tím, jak se uchytí na trhu, tak touží potom od loga už. Touží potom být jedinečná a zapamatovatelná, aby zkrátka měla co nejvíc potenciální zákazníků. Teď je to hrozná nuda, to je to legrační. Teď se zahrajeme první hru na tu jedinečnost a na tu zapamatovatelnost. Takže kolem každého loga, dejme tomu, projdeme a věnujeme mu dvě vteřiny. To jsou ty dvě vteřiny. A teď mi řekněte, co bylo těm logům společného. Červená a dál? Ještě jedno. Města. No, nebyly to všechno města, dobře. Písmena, jasně, ale? Tvar. Tvar to byl? Geometrický. Měl to být čtverec, ano. Ale u toho posledního to čtverec, jo? Tak jo. Co to mělo za rozdíly? Barva písmo, žlutá bílá. Jo, barva písmo, žlutý bílý. Ještě někdo něco? Font. Font byl jiný, ano, dobře. Rozdělení, jo, tak dobrý, tak fajn. Tak byste... Ano, ano. Ještě někdo? Dobrý, tak podíváme se na to ještě znova. Tohle je logo písmo Liny, to znamená firmy, která se zabývá vytvářením fontů a jejich prodejem. Tohle si to znáte a tohle taky znáte. Kdybyste chtěli vědět, kdo vytvořil tohle logo, víte, kdo to vytvořil? Tak loga nevznikají sami o sobě, jak jsem na začátku řekla, vždycky je někdo autorem. A když to je celé grafické studio nebo dokonce nějaká reklamní agentura, ale toto logo vzniklo rukou Věry Marešové. Věra Marešová je docela dost úspěšná grafička, vytvořila také logo Olomoucké univerzity. To vám taky za chvilku ukážu. Tohle logo vzniklo jako logo na objednávku magistrátu pražského a vytvořil ho Aleš Neger, taky velice známý grafik, který má svoje obrovitánské studio a v něm má svoje obrovitánské zakázky. Kdo používá corporate identity, co myslíte? Takže, máme tohle logo. To je logo ČES, teda, kdyby někomu to nebylo povědomé. A používají teda, corporate identity používají jako komerční subjekty, tak státní správa, nový logo Ministerstvo životního prostředí, bylo vyměněné asi také, myslím, že rok nebo dva roky na zpátek. Města používají corporate identity a tady je to logo Univerzity Palackého o Olomouci Věry Marešové, takže vzdělávací instituce. Oni jsou vlastně instituce, které víceméně jsou zřizovány státem. Ale corporate identity, jak můžu doložit sama,
používají i neziskové organizace. Znáte někdo tuhle neziskovku? Ty si asi před dvěma lety nechali u mě vyrobit manuál těchto dvou log. Jednak se redesignovaly ty loga, to znamená, že se upravovaly z různý podoby, protože ta neziskovka zkrátka používala, no tak ta neziskovka má totiž asi 7000 členů po celé České republice a má asi 350 základních organizací, to znamená, že každý malý městečku a možná i každý vesnici má prostě, nebo v nějakých vesnicích má zkrátka jakoby pobočku a združuje se do toho svazu. A ten svaz, vlastně ten tady existuje už od 70. od konce 70. let, ale po přenosu zkrátka se úplně vyměnilo celé vedení a celá struktura, celá vlastně funkcionalita toho svazu. A oni začali jakoby jednat strašně decentralisticky, takže každá ta základní organizace si vzala logo, který někde si naskenovala třeba, nebo nějak si převedla prostě do elektronické podoby. A to byly třeba z, jako z razítek starých, nebo z nějakých hlavičkových papírů a tak podobně. A postupně si to jakoby implementovali do svých tiskovek. No a vzniklo vlastně jakoby asi 350 různých možností, jak používat jedno logo. Jakože třeba byl tam úplně jiný fond, nebo ten poměr vlastně těch lístků toho ptáčka, ten byl úplně jiný. Jo. Mohlo to být taky takhle deformovaný, jak to vidíte teď. To má být vlastně kruh, že jo. Některé očíčka byly vyplněné, některé ne a tak podobně. Jo. V některých variantách třeba zbyly uvnitř nějaký písmena ještě, aby se to jakoby oživilo a tak. A proto asi po 20 letech skoro po té novodobé organizace vlastně oni se rozhodli na popud svých členů a několika těch základních organizací, že skutečně už to nejde dál, že jsou tak velká organizace a tak vlastně jakoby známá mediálně, že musí vystupovat nějak jednotně. A to je vlastně podstata toho corporate design, jako mít jednotný vizuální styl, vystupovat nějak jednotně, když spolu, jakože když k sobě patříme, tak aby jsme vypadali nějak stejně podobně. Samozřejmě, že corporate identity může využívat i jakékoliv hnutí nebo skupina nebo kulturní projekt, nebo dokonce i jednotlivec. Není to vůbec vázané na to, že musíte mít obrovitánskou mamutí společnost na to, aby se vám vyplatilo mít corporate identity nebo corporate speech design. Co znamená corporate design v praxi? Tak je to jednotný vizuální styl. Tohle to jsou loga základních organizací, právě ČSOP, ke kterému ještě vždycky byl ten přílepek ty kačenky nebo toho ptáčka. No. Základem je samozřejmě logo, tím jsem to chtěla jenom tak demonstrovat. Dál tam patří barvy. Korporátní, o tom jsem už mluvila. A dál tam patří písmo korporátní. Do corporate design patří i takzvané merkantilní tiskoviny. A to jsou vizitky, hlavičkový papír, obálky, všelijaký notýsky, formuláře a tak podobně. To nejsou moje designy, to jsem si vypůjčila ze studia designing zpřízněného, který vede Filip Dražek. Tím tomu děkuji. Do corporate designu patří také reklamní nebo upomínkové předměty, na které se aplikuje samozřejmě to logo a aplikují se tam barvy a aplikuje se tam to písmo. Takže tady vidíte, co všechno tam může být. Může tam být, patří tam samozřejmě i třeba spolek ano, jestli chcete, tak klidně i autobusů, vlaků nebo letadel. A patří tam i navigační systém, jednak vnějškový a jednak, to znamená třeba, tady vidíme tu fasádu, jak se tam vnímá hezky to logo a ten korporátní fond.
a včetně nějakých jakoby cedlí venku a tak dál. A samozřejmě vnitřní navigační systém. Logo, to není nic jiného než značka. A historie té značky je značně hluboká. Sahá pochopitelně až do středověku a možná i dál. Určitě jste se už v dějinách, já nevím, dějiny, nebo vůbec jakoby dějiny se učili o různých stavebních hutích, které vedly určitý lidé. To byly v podstatě jakoby první architektonický ateliéry, dalo se říct, jakoby přivedli do současné hudy. A každý z nich měl svoji značku. Tohle je kamenická značka. Ale značku měli samozřejmě i všelijací pekaři a truhláři a jiní řemeslníci. Není to vůbec nic nového. Na novodobou současnou značku se ale kladou velký nároky. Právě musí být jedinečná a zapamatovatelná. Když se vyhlašuje výběrové řízení na vznik nové značky, na vznik nového loga, ať je to státní správa, město nebo dnešní společnost, tak všichni chtějí toto. Nikdo nechce být stejný jako ten druhý. Zní to trošku jako, kdyby to byla mantra individualismu, ale v zásadě, v momentě, kdy máte značku a označkujete si všechno, co jste vyrobili, a označkujete si teritorium, odkud až kam saháte, tak v podstatě si unifikujete ten prostor, který si vymezujete. Unifikujete si výrobky, vypadají všechny stejný a musí vypadat stejný. Unifikujete si zaměstnance, oblečete je vlastně do korporátního stylu vizuálního a unifikujete si taky spotřebitele. To je jakože vtipná souvislost tady s těmi klukama, to se nesmí dobře. Jestliže dříve bylo zapotřebí jen produkovat kvalitu, která se sama chválí, a žádné marketingové strategie potřeba nebyly, tak dnes je produktu potřeba dát především nějakou unikátnost. Je to proto, aby si zákazník vybral právě tu vaši značku, aby nesáhl prostě po konkurenci. Jak jsem říkala, ještě za první republiky to bylo hodně jednoduché. Šli jste do Zlína koupit si boty a možná, že jste potkali pana Baťu jak jde po ulici. Dneska ho tam potkáte taky, ale dneska už se s ním nepopovídáte. Takže dneska vám žádný osobní vztah nevznikne. Dokonce dneska už ani nepoděkujete panu Vitanovi za skvělé piknikové polévky, které pro vás připravil. A paní Mercedesová Benzová, jak vybavila skvělé vnitřní prostory nového auta. Za to jí taky nepoděkujete ani nepochválíte. Osobní vazba se dnes musí vypěstovat úplně jinak. To jsou jedna marketingové poučky a jedna vám to vlastně i mě dochází samo od sebe. Jak jsem říkala, když chcete dostat nějaký zákazníky na vaše výrobky, je potřeba nejdřív zafixovat značku v jejich mysli. To je vlastně ta brand awareness. A potom k ním vytvořit vztah, pochopitelně pozitivní, aby se vraceli k té značce, aby kupovali víc. Teďka, jestli souhlasíte, tak budeme hrát takovou hru. Já bych vám rozdala papírky a na ně si napíšete. Pošlete to, když to zapíšete. Protože máte něco jiného vypsaný, jak a
Rozměry.
jsou rozměry a okolo toho je ochranná zóna. Co to je ochranná zóna? Úloha. To je místo, kam nesmí přijít vůbec nic jiného. Žádná grafika, žádný další logo. Je to vlastně místo, které je ohraničené jenom pro tu značku. Je super, když je teda čtvercová, když není čtvercová, tak má zkrátka podobný nějaký obdélníkový nebo čtvercový vymezený ten prostor. Dál logo, teda logo a manuálu. Musí být značka převedená do černé a do bílé. To znamená, že tam musí být jakoby pozitiv a negativ. Nemusí to být nutně na černý ploše, může to být prostě třeba i na barevný ploše. Záleží na tom, jak si to vlastně ten zákazník stanoví. Ale ten pozitiv a vlastně a ten negativ, černý a bílý, tam musí zkrátka být. Dál, musí tam být stanoveny korporátní barvy. A to v mnoha různých možnostech barevný. To znamená, že proti je ten smyk. Jsou jiné barevné hodnoty než pro RGB, což jsou vlastně barvy, které uvidíte na obrazovce. Jiné barvy, jiné hodnoty vlastně jsou pro použití na stránkách, takže pro tohle hodnoty. A jiné barvy jsou v takzvaném vzorníku RAL. A ten vzorník RAL je pro nátěrový hmoty, takže například barva, kterou napřete továrníku. Všechny ty barvy vlastně mají jiné hodnoty, ale musí vlastně vykazovat úplně tu samou barevnou, vizuálně barevnou, vizuální barvu, no, vizuálně prostě opticky stejnou barvu. Musí vlastně dostat té samé hodnotě. Pak máme takzvané korporátní písmo. Každá společnost si ke svému logu vybere nebo si na zakázku nechává zhotovit písmo, které bude potom používat v souvislosti se svými takzvaně merkantilními tiskovinami. Některé společnosti je používají naprosto na všechno. Na inzeráty, na samolepky k balíčku, na plakáty, na knížky, na brožurky, na PFK, úplně na všechno. To je případ třeba z ČEZu. Ty se zkrátka unifikují úplně u všeho. Jiné společnosti to takhle třeba nemají. Značka našeho předsednictví v Evropské unii vyhrál to pro zajímavost to vyhrál pan Pakosta z Litomyšle, což byl do té doby poměrně neznámý grafik. A pokud si kouknete na jeho webové stránky, tak tam toho až tak strašně moc neuvidíte. A myslím si, že to je ohromný, protože tím to vlastně dokládá, že ta soutěž na logo nebyla zmanipulovaná. To mě teda jako velice těší. Účastnilo se jich asi přes 350 grafiků a grafických studií. Taky je tady logo, ochranná zóna toho loga, potom logo v negativu, logo v pozitivu. Tady jsou vlastně zase ty barvičky, rozložené do těch různých barevných systémů, pro každou barvu zvlášť. A corporate písmo. Ještě pro zajímavost, tohleto je písmo od pana Štorma, František Štorm, jestli vám to něco říká, možná asi ne. Ten má svoji písmolinu snad nevím, od půlky 90. let v pražských Střešovicích. A toto nebylo vlastně písmo vyrobené přímo pro logo předsednictví v Evropské unii, ale ten grafik si je zkrátka vybral a vlastně ty licence se nakoupily. Což je velká čest a samozřejmě taky reklama pro střešoveckou písmolinu. Tohle je ten zmíněný manuál Českého svazu ochránců přírody. Takže opět logo a jeho konstrukce, potom stanovení minimální velikosti, protože pokud je ta velikost menší než 15 mm, tak já jsem stanovila, že už se nesmí používat v té celkové velikosti, protože už to písmo bude nečitelné. Takže jsem vyrobila i jiná loga, která vlastně ten nápis Český svaz ochránců přírody měla zkrátka okolo. Toto je ochranná zóna, jak jsem o ní mluvila, pozitiv a negativ. A
specifikace barvy. Mluvila jsem o fontech, které se vlastně vytvořily, když licence se napíjí pro ty manuály, nebo se nechává vytvořit písma. Existují samozřejmě taky fonty, které jsou neplacené, to velmi jistě známé. Jsou to shareware nebo freeware fonty. A tady to písmo Calibri vytvořila firma, nechala si na zakázku vytvořit firma Microsoft a začala ho distribuovat spolu s Vistou, takže s operačním systémem. A může ho používat volně každý, kdo má buď to XPčka, Visty nebo sendvičky, a nebo má jakoukoliv verzu Microsoft Officeu, a nebo Excel, nebo takových těch jejich aplikací, teda programů. To je teda ten font Vista. Že já vám ho ukazuju. Jo. A to je naše třetí, nebo čtvrtá, nebo kolikátá hra. Když jsem vám prozradila vlastně, ke komu ty korporátní funty vlastně patří, zkuste si vzpomínout, k jakému logu, pro jaké logo bylo zakoupeno toto písmo. Máme, tak další. To písmo se jmenuje Futura. A je docela hodně starý. A zvolila si ho taky jedna firma, kterou jsem vám před chvilkou ukazovala. A toto písmo se jmenuje Calibri. A už máme určeno. Máme. Tak pokud máme určeno, tak opět vyhodnocení dopadu. Vyhodnocením je opět uteklo. Takže první příklad videa, to bylo logo předsednictví ERU. Futura, to je ČEZU. A Calibri, Český svaz ochrany přírody. Kdo měl všechny tři správnou odpovědi? A dvě? A jednu? A nic? Soutěžili jste? Tak jo. Tak to je málo. A já jsem si říkala, že to asi taky takhle dopadne. Protože na ty písma jakoby jsme jim tolik obklopení, že ani skoro nevnímáme vlastně, že vůbec nějaký jsou, tak maximálně jakoby většina obyvatel je schopná rozlišit, že některý mají patky a některý nemají patky. Ale co to je za písmo, jak je konstruované, jak působí třeba ve větší nebo malé menší velikosti, tak se spíš zabývají opravdu jeho grafici. A nebo eventuálně zákazníci, kterým jako záleží na tom, co se použijí na jejich výrobky. Jak vlastně písmu přijdeme. Už jsem to tady, myslím, že říkala, písma se dají nakoupit v takzvaných písmolinách. A vytvářejí je tam lidé, kteří na to vystudovali nějakou univerzitu zpravidla. A jedna z takových těch dobrých univerzit je například ve Británii v Readingu. A tam studoval brněnský typograf David Březina. Ten si spolu ještě s dvěma kolegy, teda s jednou kolegyní, jedním kolegou, založili typografickou dílnu nebo písmolejnu Rosetta. Takže Rosetta Type, tam najdete především takzvaný multilingual script, vícejazyčné fonty. Zabývají se arabštinou, zabývají se azbukou, zabývají se řečtinou a vyhrávají si různé ceny a samozřejmě ty písma prodávají. Já jsem se s Davidem Březinou měla možnost setkat na web expo, kde jsme oba přednášeli. Je to velice zajímavý člověk a běhá tady po městě, takže určitě
Přesně, mě fakt zajímalo. Další příklad. Písma z velice zajímavé písmo Liny je písmo Tabak Sans, který se nedávno objevilo v médiích v souvislosti s redesignem loga České pojišťovny. Tabak Sans designoval Tomáš Brousil, který si založil Suitcase Type Foundry, písmo Liny. A tady vidíte vlastně, jak vypadala Česká pojišťovna ještě loni, a letos už má takovýhle jakoby nový design, je redesignovaná. Na první pohled to není velká změna, při bližším vnímání vidíte, že těch změn je docela víc. Zajímavé je, že na tomto logu se podílely tři subjekty. Logo redesignoval Lumír Kajnár, písmo k tomu dodal Tomáš Brousil a slogan a reklamní kampaň, že tomu udělala reklamní agentura Euro ESCG. Někdy to zkrátka je fuška. Tomáš Brousil je zatím jediný z českých typografů, kdo si nechali vytvořit na zakázku iPadovou aplikaci. iPad je tohle žluté tačtečka a oni vlastně musí přijít speciální aplikace na to, aby se tam dalo vůbec něco načíst, i když tam je normálně internet a tak dále. Tak on si nechal teda vytvořit speciální aplikace a tam se můžete podívat na vzorníky jeho písma, jsou krásný. Toto je webová stránka Střešovické písmo Lejny a Františka Štorma, který o sobě říká, že je satanista. Ale vytváří krásný fonty. Třeba právě tu vidu. A nebo Politik B. Tímhle s tím bylo vlastně napsáno to logo EU 2009. Tady máme nakonec písmo Lejnu Berto. Ta vznikla v Německu, tak je naprosto mezinárodní. A jak vidíte, tak ty fonty, kdybyste si naklikali berto.com, myslím, tak uvidíte, že můžete si tam zadat do těch fontů jednak. Vyberete si nějaký font, že jo, tady podle té abecedy, tam na něco naklikáte, zvolíte si tady velikost a vyberete si, jaký text vám tam má zobrazit, jestli je samozřejmě bez diakritiky anglický, nebo dánský, nebo třeba rumunský, nebo třeba český. A to je protože zjistíte, jestli ten font, ta sada znaková, obsahuje písmena s českou diakritikou nebo ne, jestli vám to je k něčemu nebo vám to k něčemu není. To znamená, když si budete chtít kupovat někde nějaký font, tak je potřeba tam vyťukat vlastně tyhle ty písmena, nebo prostě zadat si ten český sám do těch písmen, abyste zjistili, jestli je to něco pro vás nebo ne. Když zjistíte, že to vlastně nemá kompletní sadu pro střední Evropu, ve znaku pro střední Evropy, tak ještě není nutný házet flintu do žita. Bulhaři jsou na tom mnohem hůř, jak vidíte. V Čechách stačí obrátit se na firmu Kventy, která distribuuje písma značky Berto. A ta zajistí takzvanou lokalizaci těch písem. To znamená, že nechá přidělat ty písmena a tu diakritiku, která chybí, zajistí kerning, a to už nebudu asi říkat, co je, to je hadivní slovo. A potom máte sadu k použití vlastně ve vašem českém prostředí. To samé se dá udělat, vymyslet pro samozřejmě rumunštinu nebo jakýkoliv jazyk. Ale ten David Březina třeba s tou Rosettou se specializují právě na ty cizojazyční fonty, takže nejenom, že vytváří česká písma, oni vytváří prostě celosvětová písma. A taky písma pro web, to je ještě taky zase trošku něco úplně odlišného. O to právě mluvila vytřezená na webexpu. Mluvila jsem o těch shareverech a freewarech. Tak tohle jsou vlastně ty fonty, které přišly s těma Windowsama. A jsou to fonty, které navrhly renovovaný typografové. Takže není to zase něco, co by vzniklo tak nějak ze vzduchu.
Microsoft je zaplatil pěkně a my je můžeme volně používat. Já jsem standardy, jsem udělala jeden hezký manuál, kde bylo taky požadavek, aby ten fond byl zadarmo, aby se nemuselo kupovat pod licencí. A Calibri, který se musí často používat. Cambria se používá hodně na webových stránkách. A Konstancia taky, tyhle ty dvě ne, ty nejsou jako úplně moc zdařivý, nebo jako podle těch názorů, jako nejsou úplně moc použitelný. Ale Cambria úplně v pohodě a Calibri vysází těch knížků. Už mám taky vyzkoušený a vypadá to dobře. Bohužel myslím, že v nejbližších třeba z dvou nebo pěti letech ty písma budou už zase tak strašlivě nakoukaný, jako ten různý Ariel a Times New Roman, který mají jako naprosto nevhodný tvary písmen a špatný firming a ošklivou diakritiku. To tyhle ty písma jsou opravdu dobře udělané, ale bohužel budou taky nakoukaný. Já jsem použila, jak jsem říkala, právě to písmo pro jednu ze svých klientů a ten Calibri vlastně šel do manuálu Českého svazu ochránců přírody. Kandára naopak šla na ministerstvo životního prostředí. Jestli uvidíte někdy v nejbližší době různé cedule, které po horách a to tak jakože v různých parcích a u stromů památných, kde se hlásá, že toto je národní park Šumava třeba, nebo toto je památný strom, nebo ptačí oblast, nebo chráněné území a tak, jsou to zelené cedule, nad nimi je většinou státní znak, tak to je vlastně z našeho studia. A používá se tam právě to volně šiřitelné písmo Kandera, vypadá to dobře. Blížíme se do úplného finishu. Děkuji, že jste to tak dlouho se mě tady vydrželi. A i kdybyste si ze dnešního večera neodnesli vůbec nic, tak bych vám chtěla připomenout to, co byste si mohli zapamatovat. Kdybyste si mysleli, jsou to v podstatě jenom takové tři malé principy, kdybyste si mysleli, že v dnešní době nepotřebujete corporate design, tak jste na omylu. Obsahem corporate design je je logo a pravidla jeho používání, korporátní písmo, korporátní barvy a aplikace toho celého. Corporate design se hodí i pro neziskový sektor, a nejenom pro neziskový sektor. Hodí se i pro, nebo je vhodný i pro jakékoliv kulturní aktivity, jakékoliv skupiny, které nejsou nikde zaregistrované. Je to vlastně dnešní nutnost. Nepotřebujete jenom telefon, nepotřebujete jenom webové stránky, abyste dali o sobě vědět. Potřebujete v podstatě jako corporate design. Tak, jestli se vám to dneska líbilo, tak budu ráda, když budete věrný značce a budete šířit povědomí a můžete si objednat u mě vytvoření corporate design, nebo třeba se vysávají knížky a tak podobně. Tak když se se mnou chcete setkat elektronicky, tak jsem dostupná na Twitteru i na Skype, jako Raketa 667. Jinak jsem na webových stránkách. Takže děkuji za pozornost.